Je rok 1965. Tvoje společnost vyrábí plast, který se pyšní nízkou cenou, odolností a přizpůsobivým tvarem a lidi ho proto denně používají. Jediný problém ale je, a tvoje společnost to moc dobře ví, že plast nejde zničit, a tak se začíná hromadit na veřejných místech. To se lidem samozřejmě přestává líbit a tak začnou proti výrobě plastů protestovat. To není úplně vhodná situace, do který se chceš dostat jakožto společnost, jejíž obrovský zisk tvoří právě výroba a prodej plastu. Musíš tedy veřejnost přesvědčit, aby plasty i nadále používali a necítili se provinile za znečišťování planety. Jak to uděláš? Vymyslíš masivní reklamní kampaň za desítky milionů dolarů a přesvědčíš tak veřejnost, že plasty se dají recyklovat. Bohužel to ale není pravda. Plast se ve světě začal rozmáhat po skončení druhé světové války, kdy na trh přišel s vlastnostma, který zatím žádná jiná látka nenabízela, a nahradil tak dřevo nebo sklo. A skláři nebudou mít co žrát. Rychle se z něj proto stal hit, který by se najednou našel v každé domácnosti od příboru až po nábytek. Problém ale je, že každá mince má dvě strany a plast není výjimkou. Společnosti, které těží ropu a zemní plyn a následně z nich vyrábějí plast, jako je například společnost Exxon, Chevron nebo Dow, totiž brzy narazili na problém. Všimli si, že jim utíká zisk. Lidi totiž plastové výrobky používají opakovaně, což pro ně ale znamenalo, že z nich neudělají vracejícího se zákazníka, který by jejich produkty kupoval vícekrát. Spustili proto obrovskou reklamní kampaň, která je stála desítky milionů dolarů ročně, ve který lidem v podstatě řekli, ať tu igelitku nebo plastový sáček prostě použijou a vyhoděj. Vždyť o co jde, my je zrecyklujeme. Těmhle společnostem šlo ale pouze o zisk a dokumenty, které se později našly, dokazují, že už v tu dobu moc dobře věděli, že recyklace nikdy fungovat nebude. Recyklace je totiž extrémně složitý a nákladný proces, který se těmhle společnostem zkrátka nevyplatí financovat. Museli by plasty uskladnit, převíst, rozstřídit, rozstavit, zkrátka strašně moc práce. Mnohem výhodnější je pro ně vytěžit novou ropu a vyrobit z ní novej a kvalitnější kus plastu. Plastové výrobky se totiž dají recyklovat maximálně dvakrát, přičemž kvalita z recyklovaného plastu postupně s množstvím úprav upadá, dokud je kompletně nepoužitelný. Tyhle průmyslové společnosti proto přišly s nápadem, že místo skutečné recyklace jim akorát bude stačit, když si veřejnost bude myslet, že recykluje. S jednou věcí ale nepočítali. Hippies. Hnutí, které vzniklo v 60. letech a začalo si všímat toho, že ta recyklace moc nefunguje. Odpadky se válí na ulicích, ohrožují zvířata a znečišťují přírodu. Vydali se proto v roce 1970 do ulic, aby dali obrovským korporátům najevo, že takhle se k matičce zemi chovat nebudou. Těchto protestů se účastnil každý 10. Američan a všichni trvali na tom, aby plasty neznečišťovaly prostředí, a přesto prostě nejel vlak. Obrovský korporáty proto museli opět jednat. Tentokrát na to ale šli úplně jinak a zvolili taktiku, když je nemůžeš porazit, tak se k ním přidej. Založili proto neziskovou organizaci Keep America Beautiful a nacpali miliony dolarů do reklamy s brečícím indiánem. V téhle reklamě, která byla vysílaná po celé Americe a nešlo ji přehlídnout, v lidech vzbudili pocit viny. Při záběru na indiánovu slzu totiž vypravěč prohlásí: lidé začali znečišťovat a jen lidé to mohou zastavit. Čímž kompletně odklonili myšlenky veřejnosti o tom, že by za znečištění krajiny mohly plast vyrábějící společnosti. Takže začněte recyklovat, nebo se indián zase rozbrečí. Ano, indián, který byl ve skutečnosti italský herec Espera de Corti. Pokud si veřejnost myslí, že recyklace funguje, pak se nebude tolik starat o životní prostředí, řekl Larry Thomas, jeden z předních představitelů průmyslu, který se na téhle akci podílel. Světe div se, ale tahle reklama skutečně fungovala a protesty se začaly pomalu uklidňovat. Dokonce se jí dostalo i podpory od předních ekologických skupin a obrovským korporátům se tak znovu povedlo vyváznout v dobrým světle. Potřebovali si ale pojistit, aby se tohle už nikdy neopakovalo. Nezbylo jim proto nic jiného, než vymyslet další lež, která jejich plastovou propagandu posune na úplně jiný level a který lidi věří dodnes.
Veřejnost má recyklaci odjakživa spojenou s tímto symbolem. Jak ji tedy přesvědčíš, aby věřila tomu, že každý plast je recyklovatelný? Ano, vytvoříš úplně totožný symbol, napíšeš do něj číslo a začneš ho dávat na každý plastový výrobek. Veřejnost si díky tomu bude myslet, že produkt je recyklovatelný, s větší pravděpodobností ho proto bude používat jednorázově, protože se nebude bát o znečištění planety a budou si ho od tebe muset koupit znova. Jak geniální. Problém ale je, že tady ten symbol nutně neoznačuje recyklovatelný produkt. Ve skutečnosti je to symbol vytvořený se záměrem zmást společnost a donutit ji k tomu, aby kupovala víc plastu. Jmenuje se Resin Identification Code a pouze označuje, z jakého typu plastu je produkt vyroben. Těchto značek existuje celkem 7, z nichž pouze výrobky označený číslem 1 a 2 jsou skutečně recyklovatelné. Bohužel se to ale většinou neděje ani u nich. Zbylejch 5 jsou plasty, který recyklovat nejdou, protože jsou to slitiny vícero druhů plastů, který už od sebe zkrátka nejde oddělit a vyrobit z nich nový produkt. Veřejnost ale dodnes stále naivně věří tomu, že všechny plasty recyklovatelné jsou. Skutečnost je ale taková, že za posledních 70 let bylo recyklováno pouze 9% veškerého plastového odpadu, přičemž jeho produkce stále stoupá a dnes už ho vyrobíme okolo 400 tun ročně. A kde je teda těch zbylejch 90? Ptáš se? Zbylejch 90% plastů je buď to spáleno, čímž se znečišťuje ovzduší, odvezeno na skládky a zakopáno pod zem, kde se rozkládá zhruba 450 let, anebo nejčastěji vysypán do oceánu, kde ho zvířata jedí v domnění, že se jedná o potravu. Ano, ta zvířata, která jsou následně vylovena, zpracována a později leží třeba i na tvém talíři. Spotřeba plastu je už dokonce tak vysoká, že ho do oceánu každou minutu vysypeme jeden plný nákladák. Tam se následně rozpouští na takzvaný mikroplasty, což jsou v podstatě neviditelné kousky plastu, který se už celkem pravidelně vyskytují i v běžných potravinách, jako je například sůl, jablka, mrkev a nová studie dokonce zjistila, že mikroplasty se vyskytují už i ve vzduchu, který denně dýcháme. Ropný průmysl to ale stále moc netrápí a na výrobě plastů dodnes vydělává víc než 400 miliard dolarů ročně. Plast a jeho recyklace je zkrátka obrovský problém, který vytvořily korporátní společnosti ženoucí se za ziskem hlava nehlava. Lidstvo před ním ale stále radši zavírá oči, než aby přijalo zodpovědnost a začalo jednat. A přitom to začíná u každýho z nás. Pokud ses ale dneska dozvěděl něco novýho, tak bych byl rád, kdybys dal tomuhle videu like, ať se třeba dostane k více lidem. Já ti ale děkuju za zhlédnutí, měj se krásně a u nějakého dalšího zajímavého videa na tomhle kanále. Čau.